Jestli je pro vás jméno městečka Čaguns v Rakousku tak trošku záhadou, taky pojďte se mnou poodhalit. Myslím, že to bude stát za to. Nacházíme se v nejzápadnějším výběžku Rakouska v sousedství Tyrol, na německo-švýcarsko-rakouském pomezí. Možná vám tenhle příjemný kout Evropy, region Montafon, zní jako země vzdálená. Ale není tomu tak. Jsme nedaleko Boramského jezera, jen 200 kilometrů za Mnichovem. A přátelé, z Rozvadova sem tedy najedete necelých 450 kilometrů. A to kompletně po dálnici. Takže například z Plzně jste tu za 5 hodin jízdy. Městečko Čaguns leží na úpatí alpských vrcholů ve výšce asi 700 metrů nad mořem a já si to šinu stále výš do kopců, kde bych měl přímo pod Sjezdovkami každou chvíli narazit na svoje ubytko. A je to tu. Takhle si představuju rakouskou romantiku. Krásná lokalita a klasické stavení s dřevěnými prvky. To je můj penzion Golm ve výšce 920 metrů nad mořem. Už si sumíruju prvních pár německých frází, ale co to? Zdá se, že tady je nebudu vůbec potřebovat. Majitelé mluví plynně česky. Tak tomu říkám služba zákazníkovi. Následně se dozvídám, že Monika s Markem jsou samozřejmě Češi jak poleno. A Marek tenhle český ostrůvek v Rakousku vybudoval v roce 2007. Takže Michale, já tě tady vítám u nás v Rakousku, Montafon, u nás v penzionu Golm. Děkuju. Co to máme? Podle místních zvyklostí pijeme hruškovici Williams s hruškou. Takhle tady vítáš tradičně hosty? Vítáme tady všechny hosty, samozřejmě, tedy kromě dětí. Příjemná zvyklost. Každopádně tu vléčku bych čekal spíš tady vlád českou, protože ty to máš jako Čech, personál taky z Čech. To je super. Ano, my máme i drtivou většinu hostů našich je z Čech. A dá se platit v korunách? U nás samozřejmě můžeme platit i v korunách. Fakt? To jsem myslel, že vtip. Takže český ceny a český koruny, jo? V penzionu Golm se nejen díky češtině cítím velmi příjemně. Je to tu uděláno s rakouskou precizností a pečlivostí a zároveň útulně. Pokoje jsou, jak vidíte, dostatečně prostorné. Najdete jich tu rovných 10, a to celkově 30 lůžky. V každém pokoji je standardně k dispozici televize, přístup na internet a samozřejmě vlastní koupelna. A co je velmi příjemné, každý pokoj má svůj vlastní balkon, či terásku, chcete-li. Ubytování je tady s polopenzí, takže ještě před akcí, tedy před prvním výletem, zasednu na chvíli ke snídani a už se těším na zdejší parády. Úvodní výšťku jsem si naplánoval do nejbližšího okolí penzionu Golm. A protože kolem mě jsou samé regulérní velehory, rozhodl jsem se to na úvod nepřepálit a trochu si vypomoct lanovkou. Tahle serpentína byla jediná, kterou bylo třeba k lanovce vyšlápnout. Snad ani ne za 5 minut jsem tady, což je bez pochyby dobrá zpráva i v zimě pro lyžaře, kteří navíc můžou těch pár set metrů dojet i s kibusem. Pod lanovkou nahoru Golm se zase potkáváme s Monikou a Markem a nahoru cestujeme společně. Jak vidíte, s kolem není sebemenší problém. Zanedlouho jsme v cílové stanici a to ve výšce 1900 metrů nad mořem, odkud lze na výlet vyrazit snad do všech světových stran. Než se vydám do hor, dám na doporučení mých průvodců. Uznávám, že posilnice před cestou je dobrý nápad. Specialitka, kterou nám připravili, voní naprosto skvěle, a to po místních sýrech. Teď se, Michale, vlastně nacházíme v Berghof Golm. Je to vlastně výchozí bod pro všechny tury a vlastně i lyže. Je to nejblíž od našeho penzionu Golm, je to v dochozí vzdálenosti k lanovce. Teď jsme 1900 metrů vysoko a jsme tak nějak ve středu sjezdovek. A tady na staci Berghof Golm nás mají velmi rádi, hlavně naši hosti, protože tady ochutnávají místní speciality vorarlberské a takový samozřejmě i výborný šnaps. Tomu docela rozumím. Jídlo nemělo chybu, ale výhled odsud z hospůdky, ten mě tedy dostal. Region Montafon pod námi doslova jako na dlani. Přímo naproti vidíte protější kopec Hochjoch a kolem něj několik desítek dalších montafonských velikánů, tyčících se do výšky plus minus 3000 metrů nad mořem. Motivaci k poznávání zdejšího kraje mám vážně velikou. Loučíme se s Markem a Monikou a já razím. Mým cílem bude takzvaná Lindauer Hütte, jedna ze zdejších horských chalup.
Cesta k ní je překrásná a chvílemi vysloveně panoramatická. Pro pěšího je to na 3hodinovou vycházku a na kole bych to měl zvládnout za 1,5 hodiny. Ale ruku na srdce. Já tedy cyklovýbavu doslova podcenil. A dokonce jsem zapomněl i helmu. Neudělejte stejnou chybu. Alpy umí být pěkně ostré. Počasí se ani mě cestou zrovna 2krát nezlepšilo. Ale v pohodě. Vlastně mám štěstí, protože jednu ze zdejších rarit, takzvané 3 věže, mi mraky přeci jen nakonec neukryly. Lindarohýte, nádherné místo, které má velkou šanci, že se do něj zamilujete, protože je to opravdu parádní záležitost. Plato sevřené ve výšce 1708 metrů nad mořem horami, vybudováno zde spolkem rakouských horských turistů v roce 1899, tohleto místo s horskou chatou, odkud se můžete vydat do širokého okolí, ať už na kole nebo pěšky. U Lindaurehýte jsem se ještě osvěžil křišťálovou alpskou vodou a už se chystám na několik kilometrů sjezdu. A to až zpátky k nástupní stanici lanovky Golm. Mám tedy před sebou spát ze 1700 metrů nad mořem do 1000. A to už si člověk užije zábavy. Navíc úžasnou krajinou. Tu a tam přejíždím alpskou bystřinu, pádím lesními úseky, abych se posléze propracoval na horské louky, kde už rozhodně nejsem sám. Tedy ne, že by tu bylo předspáno turisty, to ani náhodou. Čas od času se ale nutně proplétám mezi obyvatelkami zdejších pastvin. Raději za sebou samozřejmě bránu pečlivě zavřu. A první typické rakouské chaloupky mi signalizují, že se dostávám na okraj mého horského městečka Čaguns. Na spodní stanici lanovky se v blízkosti vodní nádrže můžete stavit v adrenalinovém parku. Čeká tu na vás lanové centrum s desítkami překážek, z nichž některé jsou docela vtipné, ale pokud byste měli adrenalinu málo, nabízím 570 metrů dlouhý přejezd nad hladinou vody ve stylu Jamese Bonda. Ve výšce 40 metrů už je to celkem vzrušo. A když se odpoutáte, lze rovnou zasednout do bobového kokpitu. Ostře klopené zatáčky místní bobovky, tak ty vás nenechají ani chvilku vydechnout. Lanové centrum Flying Fox a k tomu ještě připočtěme bobovou dráhu, která je skoro 3 kilometry dlouhá. Já myslím, že při téhle trojici se rozhodně nudit nebudete za jakéhokoliv počasí. A pokud byste snad měli děti ještě úplně maličké, tak pro vás máme dobrou variantu vyžití v údolí. Pojďte se podívat. Zábavu pro menší děti hledejte přímo dole ve vsi. Active Park skrývá atrakcí minimálně pro celou jednu velkou základku. A ani mladší děti tu určitě nepřijdou zkrátka. Naopak, celé tohle obří šapito skrývá atrakce jen pro děti. Zvlášť za horšího počasí je to tady pro rodinu doslova spása. Neboť děcka tu baví blbnout hodiny a hodiny. Trampolíny, ping-pong nebo skákací hrady, to je jen začátek těchto kratochvílí. Dál tu máte autíčka, motokáry, nebo dokonce třeba i dovádění na člunech. A spoustu dalších baby vymožeností. K tomu ještě připočtěme venkovní prolejzačky, pískoviště a tak dále. Sečteno, podtrženo. Pro děcka je tu zábavy klidně i na několik návštěv. Všichni společně si můžou v bezprostřední blízkosti pinknout tenis. Kurty si lze přes penzion Golm zamluvit klidně všechny a uspořádat si tu třeba i vlastní turnaj. No a nejen po takovém sportování se rozhodně bude hodit koupaliště, které je hned naproti. Ono se řekne jednoduše koupaliště, ale tohle je koupák se vším všudy. Bazény, tobogán, skluzavky a nechybí ani přírodní jezírko. A je to všechno uděláno s typickým rakouským smyslem pro pohodovou atmosféru. Teda musím říct, že z tohoto areálu jsem opravdu hodně potěšený. Tady pod horama by možná něco takhle krásného, útulného člověk nečekal. Moc se mi tady líbí a přemýšlím, kdy se sem ještě letos podíváme s rodinou, protože pro děti to bude, myslím, naprosto perfektní. Pokud patříte mezi vyznavače golfu, tak tady určitě taky nepřijdete zkrátka, naopak. Pokud si chcete opravdu pěkně zahrát a aktivně zarelaxovat na horském vzduchu a máte zelenou kartu, Golf klub Čaguns je vám k dispozici.
Přiznám se, že ne všechna golfová hřiště u nás mi úplně sedí. Mám z nich občas pocit takové nepříliš vhodné okázalosti, nabubřelosti, dejme tomu. Tady je to přesně naopak. Přijde mi, že tady je to o útulnosti, o pohodě, o tom, aby to golfové hřiště zapadlo do té krajiny a nerušilo. A vy si to pak můžete taky nerušeně a naprosto v pohodě a v klidu užít. Tady, mezi alpskými velikány. Čagunc je vůbec sportovní město. Vždyť se tu dokonce v roce 2015 bude pořádat zimní mládežnická olympiáda a není bez zajímavosti, že teď v létě sem jezdí trénovat přední fotbalové manšafty z celé Evropy. Bundesligové týmy, byl tady Bešiktaš Istanbul a i z našich lhů a hájů sem zavítali Sparta nebo Slavie. A co je úplně nejvíc, španělská fotbalová reprezentace jela na Euro i na mistrovství světa rovnou odsud a výsledek vždycky zlato. A tak se v Čaguncu ustálilo heslo od nás za vítězstvím. Něco na tom bude. I když na 4000 schodů asi nejspíš ani španělské hvězdy nevzpomínají úplně s láskou. Najdete je kousek za Čaguncem pod další z místních lanovek. Marku, my jsme jich vyhubkali tak 20-30 těch schodů, mám toho tak jako rád. Musím říct, teda 4000 to si nevím představit. Tak určitě, ale pro někoho to je zážitek, hlavně pro sportovce výkonnostní, kteří se jezdí trénovat. Určitě to je do toho tréninkového procesu výživná záležitost. 4000 schodů si nedám snad jen pro nedostatek času. Asi bude lépe využít tuhle tramvaj, abyste na mě nemuseli dlouho čekat. A právě ta třeba i vás přemístí do výšky řádově 1800 metrů nad mořem, kde můžete podniknout takzvané bike safari, tedy cestu plus minus v téhle nadmořské výšce, v přímém sousedství alpských velikánů a jezer a dokonce tu můžete zažít i raritní tunelovou jízdu. Tenhle tunel totiž slouží v létě výhradně pro cyklisty, no a v zimě zase pro lyžaře. Pár set metrů nad tunelem jsem se zakoukal do téhle modré nádhery, ze které až oči přechází. Takovýchhle nádherných modrých jezer tady najdete možná desítky. Je to totiž soustava vodních děl, které dohromady dokáží vyrobit až 60% energie pro celý kraj. To znamená, že tady se spojilo vlastně příjemné s užitečným. Pro oko turisty je to velmi lahodící a zároveň je to užitečná věc. Další impozantní jezero z kaskády se rýsuje o několik desítek výškových metrů nad námi. A to přesně ve výšce 2038 metrů nad mořem a nese název Silvretta See. No a pokud by se vám do téhle výšky nechtělo na kole nebo pěšky, dopravíte se sem pohodlně i autem. Jsme ve výšce 2030 metrů u takzvaného Silvretta jezera, který je výchozím bodem pro spoustu turistických tras. Najde si tady každý opravdu to svý, jak starší lidé, tak třeba rodiny s dětmi. Místo sváči jsme zatím okoukli suvenýry a nedalo nám to něco málo nevyzkoušet, nicméně po zralé úvaze jsem zůstal u moderních outdoorových doplňků. A chystám se vám ukázat jeden z největších taháků celého regionu Montafon. Silvretta Hochalpenstraße, tak to je pojem nejen pro cyklisty, ale lahůdková záležitost je to i pro spoustu vyznavačů rychlých kol. Motorkářů je tu vidět nepočítaně a těch 32 serpentín si řádně vychutnávají. Z pohledu cyklisty je určitě příznivější užívat tuhle klikatici ze shora dolů, o tom žádná. Nádherná panoramatická cesta končí až dole v údolí a překonává převýšení řádově 1000 metrů nad mořem. Silvretta Hochalpenstraße je sice hodně atraktivní, ale dnešní koncentrace veteránů se mi zdá být přeci jen nějak nebývalá. A má to logiku. Dozvídám se, že v Čaguncu či Fešruncu, se kterým se Čagunc prolíná, probíhá právě dnes už 16. Silvretta Rally, tedy závod těchto nablízkaných miláčků. A že se tedy je na co dívat. To snad ani nejsou auta, jako spíš kus od kusu umělecká díla. To je každý rok tady? Ve stejný termín? Ano, je to každý rok přibližně v tomhle termínu. Je to několikadenní akce, která se vlastně jakoby táhne tady od nás, od Montafon až do Bregenzerwald a tím vrcholným kouskem je
výjezd na Silvretta Hochfeld Berchtesgaden. Úžasná záležitost, ale po Silvretě už je tady klid, už se tady nic neděje, jo, v Montafonu. Tady se pořád něco děje, vlastně v podstatě celé léto, ať je to maraton na kolech, nebo maraton běžců, nebo závod do těch 4000 schodů. Takže v podstatě celé léto je tady co vidět a na co se dívat. Naleštění veteráni se v historických kulisách městečka Schrunz vyloženě výjímají a je třeba poznamenat, že i samotný Schrunz i bez těchto krasavců stojí za to. Maličko to tu na mě působí jako pečlivě připravené barandovské dekorace. Zkrátka typické alpské městečko se vším všudy, obligátní muškáty nevyjímaje. Podívat se na Schrunz a Čagunc z výšky beru za dobrý nápad, zvlášť když lanovka, tentokrát opět tramvaj, je doslova pár kroků. Čagunc a Schrunz se pod námi rozprostírají se vším všudy. Zkrátka vidím většinu toho, co jsme dnes navštívili, včetně fotbalových hřišť a čagunského golfu, nad kterým se v protější stráni začínají budovat skokanské můstky. Na protějším kopci bych bez pochyby dohledal i domovský penzion Golm. Kdybychom se ovšem těsně pod vrcholem nevnořili do mraků. Tak Horku, o 50 metrů to bylo, že jo? 50 metrů těsně, hranice mlhy. Ale je to příroda, nedá se nic dělat. Ale viděli jsme to z té lanovky bezvadně, tyjo. Čaguncek na dlani. Ano, takový malý New York. Přesně. Marek možná s tím New Yorkem narážel na to, že zdejší skiareál Silvretta Montafon, na jehož výchozím bodě právě jsme, je vůbec největším v celém Vorarlbergu. Že je tu teď mlha, až tak nevadí. V zimě ji nahradí dobré 2-3 metry sněhu a určitě si to tu na sjezdovkách pořádně užijete. Pokud už jsem snad vaše smysly dostatečně nasytil impozantní krásou Velehor, anebo byste zkrátka po pár dnech tady v Montafonu měli chuť na změnu prostředí, není problém. Vzpomínáte, jak jsem na začátku zmiňoval blízkost Bodamského jezera? Tak právě té můžete v tenhle moment využít. Obří Bodamské jezero na rakousko-německé hranici je z Čaguncu pouhou půlhodinku jízdy autem a změna je to skutečně výrazná. Bodense je prý 14krát větší než Lipno. A člověk tu má vpravdě spíš středomořský pocit. Vládne tu, řekl bych, až lázeňská pohoda a po břehu jezera si můžete dopřát desítky a stovky nenáročných cyklokilometrů. Ovšem to není zdaleka to jediné, co břehy Bodamského jezera umí nabídnout. Kdybyste snad měli po pár dnech v Alpách deficit kultury, trošku by vám chyběla, tak tady v Bregenzu vám ji umí dát trošku víc. Podívejte se za mě na ten nádherný areál přímo na břehu Bodamského jezera, kde se každé léto už od roku 1947 hrají ty největší operní kusy. Letos je to kouzelná flétna Mozartova a mám pocit, že kouzelné je tak trochu celé tohle místo. Nádhera. Velkou výhodou penzionu Golm je jednoznačně jeho český kuchař Jarda. Tím rozhodně nemám na mysli jeho velkou chlapskou postavu, ale chválím Jardovo velké kulinářské umění. Výraz polopenze v jeho pojetí nabývá úplně jiný rozměr. Tady nějakou závodku rozhodně nečekejte. Jídlo chutná naprosto skvěle a jeho opravdu dost. Česká enkláva na švýcarsko-rakousko-německém pomezí mě dost potěšila, musím říct. Výborný. Jako Krkonoše to nejsou, to si přiznejme, ale nebylo to špatný. Tak určitě to bude minimálně tou nadmořskou výškou, protože co se týče lyžování, tak tam, kde asi České hory končí, tak my začínáme vlastně. No a ono, za ty 2 dny jsem se přesvědčil, že to je takhle ve víc oblastech teda, takže moc se mi tady líbilo, tak se vám daří. Strávil jsem 2 dny v nejzápadnějším regionu Rakouska u švýcarských hranic v Montafonu a musím říct, že se mi tady opravdu hodně líbilo. Je to sice o 2-3 hodiny dál jízdy než na České hory, ale to je jediná piha na kráse téhle země a můžu ji jenom doporučit. Užijte si to, doufám, že se tady bude líbit i vám. Mějte se fajn.